Ahoj, dobré ráno. Tohle je asi první konference, kde já konečně jednou vystupuji jako první, což je popravdě úplně hrozně dobrý pocit, protože já vždycky zakončuju a je příšerný čekat celý den a být nervózní celý den z toho, že budu vystupovat. A pak se vám ty ostatní vystupující smějou a dělají. Je výborný pocit opravdu. Těším se na ostatní vystupující. Já mám dneska keynote. Ta keynote by měla být víceméně o tom, že vám zareje nějaký hřebíky do hlavy. Dávám prostě nějaký témata, na kterýma můžete přemýšlet, ke kterým si pak můžete něco dohledat, který by vás měli trošičku někam posunout. Já už jsem se o tom bavil i s Robertem, já toho mám hrozně moc a musím moc poděkovat, že jsem dostal malinko času navíc. Doufám, že mě Ryško nezabije za to, že budu malinko přetahovat. Ale opravdu já už jsem včera brečel, když jsem škrtal některé témata, které vám tady nestihnu říct. Takže to bude možná v trošičku svižnějším tempu, za což se omlouvám. Ale na druhou stranu si myslím, že si z toho zase o to víc můžete odníst. Jo, já věřím, že je Tiger's fakt dost schopných lidí, kteří prostě jsou schopní druhý den sednout a pokud vás nějaký téma zaujme, tak si k němu prostě ty informace dohledat nějaký podrobnější. Pojďme se do toho pustit. Pamatujete si ty doby, kdy ještě bylo SEO relativně jednoduchý, kdy vlastně jsme mohli udělat takovýhle věci, jako přijít a říct, hele, v rámci faktorů pro hodnocení výsledků ve vyhledávání je na 12% nejdůležitější stáří domény, na 9% titulek, nebo ještě mnohem lepší, že titulek má hodnotu 4,9. Nevím teda z kolika, ale dnes už víme, že titulek má hodnotu celé 4,65, ale to je teď vedlejší, jo. Doby, kdy jsme pozorovali lidi, jako je třeba tenhle člověk, konkrétně Neil Patel, který dřív přicházel s hrozně přelomovými myšlenkami, které byly v podstatě na pokraji Gray a Black Hat SEO. Do dneška nezapomenu na jeho geniální radu. Pokud chcete zvednout konverzní poměr vašeho pop-up banneru o 2,5%, tak těm lidem odstraníte ten křížek nahoře, ať ho nemůžou zavřít. Mimochodem, doplnil bych to o podstavcovskou klauzuli, pokud si skrypnete jeho IPinu a napíšete proto, že víte, v jakém městě bydlí a že si za ním dojdete, jestli to nevyplní, tak to zvednete o další 3%. Vyzkoušeno. Mimochodem, to je možná důvod, proč ten člověk po pár letech si asi vytrhal všechny vlasy a vypadá teď takhle. Byla to zároveň doba, kdy Google přicházel s obrovskýma bombama, fakt s obrovskýma. Google Caffeine. Novej fresh index, mnohem rychlejší indexace, boom. Co se týká jako SEO, co se týká organiku těch webových stránek, neuvěřitelný zásah. Google Panda, když už tam měl snad nějakých teďka 28 rolloutů, teďka už je v nějak, teda 28 jakoby updateů toho algoritmu, teďka už jede víceméně v kontinuálním rolloutu, ale zase přišla, boom, 6% výsledků vyhledávání šlo o 60 pozic úplně jinam a celý SEO svět, pane bože, co budem dělat? Google Hummingbird. Konverzační vyhledávání, naprostá změna chování vlastně ke kontextu toho dotazu, který tam uživatel vkládá, plus přibití na urge grafu a dalších věcí do výsledku vyhledávání. Google Penguin, který už má aktuálně kontinuální rollout a který byl hrozně hezký v tom, že nám konečně začali posílat takový ty manuální penalizace a takovýhle věci. To byl taky docela dobrý poprask. No a v poslední době i celkem ten RankBrain. Jo, ono už to je chvíle, ale RankBrain byl taky, to byl prostě obrovský boom. Ježišmarja, Google bude pracovat s nějakým machine learningem nebo AI. Mimochodem v tu dobu bylo machine learning a AI úplně všechno, jo. To znamená, když jste si doma dělali palačinku, tak to bylo taky pomalu machine learning, jo. No, ale pokud to vezmeme od nějakého roku třeba 2015, tak jako žádný takovýhle extrémní boom nebyl. Ta komunita v tomhle tom malinko jakoby začala zaostávat a to z důvodu, že už nepřišlo nic jako o 60 pozic všechny dotazy. Dobře, malinko, teďka mi v tom hází klacky pod nohy ten medic update, který proběhl asi před měsícem a o kterým se tady budu ještě malinko bavit. Ale dobře, kdybychom nepočítali ten medic update, tak víceméně od toho roku 2015 nepřišlo nic, co by udělalo takový to tady se změnilo 3/4 prostě světa SEO a pro všechny je to super důležitý. Není to kvůli tomu, že by se nic nedělo. Ono je to víceméně přesně naopak. Děje se možná i mnohem víc věcí, než se dřív dělo. Jenom už se nedělo tak nárazově. Google začal dělat změny krok za krokem. Místo, aby přišel s nějakým obrovským updatem, který prostě zasáhne celý ten trh a všichni si o něm budou bavit, tak začal krok za krokem měnit ten trh. Panda se dostala do kontinuálního rolloutu, Penguin se dostal do kontinuálního rolloutu. Každý dostává denně nějakou novější porci dat, učí se pracovat s tím trhem malinko jinak. A přiznejte se, kdo z vás pozná, že přišel nějaký nový update, když začne zasahovat každý den žádná celá 2 tisíciny procenta SERPu? V životě na nic takového nepřijdete.
To ale opravdu vůbec neznamená, že by Google začal zpomalovat. Naopak, dějou se opravdu velké věci. A já jsem tu dneska od toho, abych vám řekl, co udělal za ty poslední 3 roky, z těch důležitějších. A možná, co je důležitější, tak abych vám řekl, jak se k tomu zachovat. To znamená, co jsou ty věci, jak vlastně reagovat na ty nastupující trendy, které u Google jsou. Budete se možná divit, je toho fakt hodně, proto se mi to tam dneska skoro nevešlo. Já to mám rozdělený na několik sekcí. Tou první jsou technologické novinky. Ty technologické novinky jsou relativně zprofanované, protože se o nich mluví skoro všude. Většinou je to nějaký hardware nebo fakt velká technická změna, ale občas je zajímavý to pozadí k těm technologickým novinkám. Asi první technologickou novinkou, kterou bych tu chtěl zmínit, je Voice Search. Myslím, že většina z vás už o něm slyšela. Aktuálně v Americe v něm figurují hlavně ty 4 hráči, což znamená Google se svým Androidem a Google Home, pak vlastně Siri, Alexa a Cortana. Já jsem chtěl něco vyzkoušet. Hey Google, call mom. Nefunguje to. Promiňte. Já jsem chtěl vyzkoušet, jestli nereaguje náhodou Android i na to, když to řeknu skrz mikrofon, skrz jakoby zkreslený hlas. Kdyby to někomu teďka zavolalo mámě, tak se omlouvám. Aktuálně podle těch čísel, který publikuje, už to někomu volalo? Dobrý, funguje to. Aktuálně podle těch čísel, který uvádí Google, tak to v Americe třeba tvoří nějakých až 20% dotazů, který v podstatě jdou Google do toho organiku. To číslo je od Google. Osobně se přiznám, že mu naprosto nevěřím, že mi to přijde úplná blbost, ale je to hrozně hezký číslo a hrozně kulatý číslo, který donutí ty webmastery přizpůsobovat jakoby ten web tomu, aby oni ten voice search mohli pořádně jakoby nakopnout. Jo, reálně si myslím, že to bude mnohem míň, v Česku je to hrozně málo, ale do budoucna to nějakou část toho trhu jako bude mít. Je dobrý se na to nahlížet z pohledu ne jako, že to kanibalizuje nějakou část vyhledávání vlastně v SERPu, ale spíš, že je to nějaký aditivum, něco, co jako rozšiřuje ty dotazy, které ty lidi vlastně zadávají do vyhledavačů. To znamená, nejde o to, že by tak 20% dotazů, které jdou na desktop, se přesunul do voice search. To jsou dotazy jakoby víceméně nad a ještě dlouhou dobu budou, dokud se ty lidi to nenaučí používat jako substituci klasického vyhledávání. Co vlastně proto můžete udělat, abyste se do toho voice search dostali? Máte víceméně 2 možnosti. Jednou z nich dostat se do feature snippetu, protože feature snippet je jedna z věcí, kterou vlastně ty zařízení předčítají tomu uživateli v případě, že něco vyhledávají. No a tou druhou možností jsou vlastně speakable data. Nevím, jestli znáte speakable data, jde jenom o schéma, kde vlastně strukturovanýma datama označíte nějakou část obsahu a tu část obsahu mu označíte, aby byla ta, kterou bude předčítat. Jo, to znamená, on, když nám pak nějaká ta Alexa nebo něco podobného přijde a bude chtít uživateli přečíst ten váš článek, tak bude přesně vědět, odkud má začít a co má tomu uživateli přečítat. Plus zároveň to těm vyhledávačům dává znak, hele, já jsem připravený prostě na voice search. Jo, vedlejší trošičku věc je, že krásně vyhledávači vymezíte, kde je váš obsah a on si ho může skrypovat mnohem efektivněji. Ale to je čistě mezi náma. Druhou takovou jako technologickou, neřekl bych už ani tolik jako novinkou, tak je právě AMPčko. Mimochodem ta zkratka je vybraná strašně blbě, protože když jsem hledal, co všechno může znamenat AMP jako zkratka v angličtině, tak to jsou šílené věci. Ale mně se tam úplně nejvíc prostě líbí to poslední. Agriculture Marketing Project. Takže možná o tom nevíte, ale Marek Prchal je jeden z nejlepších AMPčkařů v České republice. Zpátky k AMPčku. Konkrétně je to zkrátka pro Accelerated Mobile Pages. Je to framework od Google, který má poměrně striktně daný pravidla, na kterých na základě AMP HTML můžete vytvořit nějakou svoji alternativu svého obsahu a ta díky tomu, že splňujete jejich pravidla a zároveň, že je cacheovaná na straně Google, tak se strašně rychle načítá. Bomba. Nezapomeňte na to, že to teda ukládáte u Google, to mně přijde jako na tom trošku blbý. Co z toho pak máte, když už tomuto úsilí dáte? Bleščík ve výsledcích vyhledávání a hodně rychlý načtení stránky a veškerý obsah u Google. Jo, pro někoho výborná věc, já se přiznám, že k tomu AMPčku jsem jako zatím malinko skeptický. Pokud jde o AMPčko jako takový, tak na WordPressu je to, já nemůžu lusknout, protože nemám ten, jo, ale na WordPressu je to nějak takhle, jo. Pokud jde ale třeba o e-shopy nebo jiný weby, tak z toho, co jsme si teďka dělali nějaký průzkum, tak to vypadá, že aktuálně AMPčko běží na nějakých žádná zlá 13 setinách procent českých e-shopů. Jedním z nich je třeba lékárna.cz, pokud se chcete zrovna podívat.
Já to AMPčko měl spíš jako takovej předvoj k něčemu podle mě trošičku důležitějšímu, co se stalo v poslední době, a to je takzvaný prerendering. Možná víte, nebo obecně, technologie prerenderování znamená, že vy dojdete na nějakou stránku, v nějakém tagu prerender máte nějakou následující třeba stránku, na kterou dost pravděpodobně budete přecházet, a vlastně to, co se stane v tom prohlížeči, je to, že jakmile se načte celá ta stránka, tak on si začne přednačítat jakoby už tu další stránku. Aby když se na ní kliknete prostě a dostanete se jako na ten daný výsledek vyhledávání nebo tu další stránku, tak aby se načetla instantně víceméně. Jo, to je to, co dělá vlastně prerender. Google ještě donedávna dělal to, což byla mimochodem jedna z velkých výhod AMPčka, že první výsledek vyhledávání, který byl v AMP, tak prerendroval. To znamená, aby na vás udělal takový ten dojem toho wow, to je super rychlý, tak dělal to, že první AMP výsledek ve výsledcích vyhledávání nechal přednačíst v době potom, co se načetlo to vyhledávání. A vy jste pak vlastně na klik přecházeli rovnou na přednačtenou, dá se říct, stránku, takže jste tam neměli žádnou prodlevu. Tohle zdvihlo docela velkou vlnu nevole. A teď asi před 14 dní má na to, 14 dnů, to jsem kvůli němu musel měnit tyho prezentaci. Před asi 14 dní má se stalo to, že Google ten prerendering přehodil. Aktuálně, pokud jste na dotazu, který má velmi vysoký CTR pro jeden jediný výsledek vyhledávání, to znamená třeba nějaký brandový dotazy, kde lidi skoro všichni klikají prostě na ten brand, jakoby na té první pozici, nebo cokoliv jiného. Pokud jste prostě na jakýmkoliv dotazu, kde je velmi vysoká pravděpodobnost, že uživatel klikne na nějaký, to je zrovna teda reklama, že uživatel klikne na nějaký výsledek vyhledávání, tak Google začal dělat to, že prerendruje ten výsledek vyhledávání. To znamená, vy když se dostanete na stránku s výsledkama, tak on si přednačte tu stránku, kde vidí, že je nějaká velká pravděpodobnost, že na ní přijdete. Kde je ta mez, to nikdo neví. Jedna dobrá rada, pokud budete psát nějaký článek na nějaký dotaz, který tím chcete pokryt, a u toho dotazu se podíváte do zdrojáku Google a uvidíte, že tam prerendruje nějaký výsledek vyhledávání, tak ten článek ani pomalu nemusíte psát, protože v těch výsledcích vyhledávání figuruje někdo, kdo je pro něj tak silný, že ho vlastně přednačítá těm lidem, což znamená, že pobírá jako drtivou většinu těch kliků, který přicházejí jakoby z tohoto dotazu. Ten prerender jako takovej je velmi zajímavá technologie. Aktuálně už je podporovaný jak v Chromu, tak v Mozilla, tak myslím, že už i v posledním Internet Exploreru nebo něco takového. Nemusí se hodit jenom na ty výsledky vyhledávání. Zkuste si s ním pohrát třeba i na vlastním webu. Může to hrozně zlepšit jakoby to, jak uživatelé vnímají ten váš web. Pokud třeba máte nějaký sásko a víte, že lidi velmi často přecházejí na stránku s pricingem, tak jim ji prostě prerendrujte, ať si na to klikne, a i na super pomalým připojení a je tam. Jo, můžete krásně pracovat s tím. To je když tak odkaz na studii od Mikea Kinga, který vlastně udělal to, že vzal data z Google Analytics, zjišťoval si, kam nejčastěji lidi odcházejí z různých stránek, a ty nejčastější trasy, který měl, tak prerendroval. To znamená, ve chvíli, kdy se mu donačetla ta jedna stránka, tak už se mu přednačítala jakoby ta další, kam teoreticky by mohl přejít. Třeba u článků to může být následující článek, protože lidi nejčastěji pokračují na následující článek. Jenom touhletou pitomou malou změnou a tím jedním řádkem v kódu zrychlil rychlost načtení svého webu o nějakých 70% skoro. Jo, nejde o rychlost načtení jako prvního načtení, když tam ten člověk přijde, jde o rychlost přechodu. Ale stále patří do uživatelského zážitku a je velmi důležitá. Další technologickou novinkou je Mobile First Index. Já si myslím, že drtivá většina z vás už Mobile First Indexu slyšela. Většina z vás si myslím, že už v něm i bude. Jen tak ze srandy, kdo z vás všechno už je v Mobile First Indexu, aspoň s jedním webem. To jsem myslel, že budou skoro všichni. Dobře, tak čtvrtina z vás je v Mobile First Indexu. Ono, tato technologie není tak přelomová. Jde víceméně o to, že Google jenom mění způsob, jakým prochází ten váš web, ale okolo té technologie panuje poměrně hodně nepřesností, tak já jsem je tady chtěl jenom srovnat jako na, řekněme, správnou úroveň. Jednou z nich je, že to jediné, co se mění v rámci chování toho vyhledávače, je, jak se identifikuje a jaký typ webu vlastně crawluje. Dřív to bylo tak, že Google se identifikoval jako klasický desktop, procházel desktop a k němu si mapoval mobilní verzi toho webu. Teď to jenom dělá obráceně. Teď víceméně prochází primárně ten web z té mobilní verze a k ní si jakoby mapuje tu desktopovou verzi toho webu. Nejde o dva oddělené indexy, jde o jeden velký index, do kterého se sypou data. Ten je furt stejný, ten se prostě nemění. Jediný, co se mění, je ten přístup, jakým ten vyhledávač crawluje ten web. A jakmile se přepne prostě na ten Mobile First Index, tak začne obnovovat ty informace a přepisovat ty informace v tom indexu z toho mobilního pohledu. To je celý. Jo, pozor na to. Já se v tomhle ohledu setkal fakt se strašně moc dezinformacema a jako není to tak hrozný, jak to.
Klade to trošičku nároky na to, jak vypadá váš a jak rychle se načítá váš mobilní web. Pokud váš mobilní web je mnohem pomalejší než desktopový, což by neměl být tak jako tak, a pokud na vašem mobilním webu třeba nemáte udělaný filtrace tak, aby byly průchodný pro vyhledávače, nebo nemáte nějaký interní odkazy nebo něco podobného, tak pro vás Mobile First Index může být docela průšvih. Třeba Heureka.cz, pokud teďka přejde prostě na Mobile First Index, tak jí to bude stát hodně organiku, protože ty její filtrace jsou průchodný jenom na té desktopové verzi. A ona to ví. O Mobile First Indexu mluvil i tenhle člověk, jenom ruku nahoru, kdo ví, kdo to je. Tyjo, dva lidi. Tohle je Sundar Pichai. Je to aktuální CEO Google. A tohle je z jeho prezentace na Google I.O., tuším, že z roku 2017, kdy představoval, že Google do budoucna chce právě z Mobile First Approach, to znamená z přístupu k Mobile First, přejít k přístupu AI First, i včetně, co se týká indexace právě obsahu, což je strašně zajímavá myšlenka. Oni už ji trošičku jakoby rozvedli. Vlastně Google už do budoucna nechce fungovat jenom tak, že bude procházet ten váš obsah a bude zobrazovat nějaký textový obsah na výstupu. Google chce indexovat různý typy vašeho obsahu a mít o nich podrobné informace. Ať už jde prostě o nějaký obrázky, ať už jde o videa, ať už jde o podcasty, ať už jde o vaše databáze, ať jde o skoro cokoliv jiného. Teď si možná říkáte, ježišmarja, obrázky mi kroluje už teď. Obrázky aktuálně kroluje tak, že zná jejich okolí, zná jejich altpopisek a podobně, ale reálně neví, co se na něm nachází. Sice už má nějakou umělou inteligenci, která dokáže vysekat z toho obrázku, co na něm je, ale to je zatím pro něj tak nákladný, že to dělá cirka u 1% výsledků vyhledávání. To znamená, aktuálně třeba on ty informace nemá. Ale co je mnohem děsivější, je to, jak má se naučí rozlišovat v rámci jakýhokoliv zvuku a v rámci jakýhokoliv videa, co se tam děje. Jo, možná teď to nezní tak hrozně, ale představte si situaci, kdy přijdete do SERPu, řekněme, že on má zaindexovaný váš podcast a z toho podcastu zná celý obsah. A teďka vy přijdete do SERPu a napíšete tam, já nevím, co je SEO, chcete se prostě doptat Google. No a ten Google na první pozici vám takhle udělá jenom play button, vy si kliknete na to play, on si najde tu část toho podcastu, kde se bavíte o to, s někým o tom, prostě, co je to SEO, a takhle vám ji přehraje těch jako 30 vteřin, který jste ho nechali zaindexovat. Žádný, že vám vrátí někde mezi prvníma výsledkama podcast a pošle toho člověka k vám na web. Žádný, že ten člověk musí projíždět celý podcast. On si prostě vyzobá z toho obsahu, kde se bavíte o téma, který je pro vás zajímavý. A to vám prostě dá na výstup. To samý s videem, to samý s obrázkama, to samý s čímkoliv jiným, co mu do takový dlouho indexu s tou umělou inteligencí spadne. Tohle se nezdá, ale třeba pro mě osobně je hrozně strašidelný, protože jakmile se tohleto naučí a jakmile se naučí chápat to, co my v těch multimediálních záznamech máme, tak mu to dává obrovský prostor v tom ty lidi prostě k nám na ten web neposílat. Záložní otázka, zvedněte ruku, kdo neví, kdo je tenhle člověk. Dobrý, tak polovina. Já to taky nevím, já jsem mu tam dal náhodně, já jsem chtěl vědět, kolik lidí zvedne ruku. Jinak najdete ho na Google, když dáte speaker v obrázcích. Tím druhým téma, který já jsem tu s váma chtěl ještě dneska probrat, je kradení návštěvnosti. Tohle to je trošku ponuřejší téma. Ono, Google obecně se hodně jako vyskytuje všude jako takový ten don't be evil kamarád, miláček, který nám posílá prostě traffic a všechno. Ale ono se to v poslední době začíná trošičku měnit. Jo, neříkám, že ze sebe dělá někoho úplně zlýho, řekněme, ale je potřeba něco takového vnímat a je potřeba s ním nějak trošičku pracovat. Možná o tom nevíte, ale přibližně v květnu, myslím, že 21. tohoto roku bylo zjištěno, že Google, jak měl tu klauzuli pro ty svoje zaměstnance, Google Don't Be Evil, tak 21. to ze své klauzule odstranil. Jo, nikde o tom neřekl, nikde o tom neto, prostě najednou proběhl update klauzulí a to už se tam jako neobjevilo, prostě náhodou, řekněme. Ono to je proto, že Google už prostě je trošičku ten evil a on tím směrem jako malinko jde. Tohle je graf z roku 2005 o podílu Google na americkém trhu. Google v tu chvíli měl nějakých 37%, Yahoo nějakých necelých 30%, MSN 15%. V tuhle chvíli, kdyby Google přišel s rozšířením a do SERPu, v tuhle chvíli, kdyby Google přišel s tím, že nám bude indexovat podcasty a další věci, tak ho americký webmaster nakopnou do zadku. Protože mají kam přejít, protože mají alternativu, protože můžou fungovat malinko jinak.
Tohle je z roku 2017 z amerického trhu na základě výzkumu od Jumpshotu, který dával dohromady Dandy Fishkin. Možná vám přijde, to je konkrétně 59,3%, možná vám to nepřijde až tolik, ale pokud vezmete tohle, sečtete to ještě z Google Images, což jsou Google obrázky, sečtete to ještě z YouTube, z Google Maps a z Google News, tak se dostáváte přibližně na 90% trhu vyhledávacího. To už je sakra monopol. V České republice, co jsem koukal na výzkum od eVisions, což je asi poslední, který jsem k tomu jakoby našel, tak to vypadá, že Google má aktuálně něco kolem 70% organiku, který tu je. Možná to teďka tak nevnímáte, ale buďme sakra rádi, že v České republice máme prostě Seznam. Pokud bychom neměli Seznam, tak se z Google stane naprostý monopol a v tu chvíli, kdy je monopol, tak může mnohem víc tlačit na ty webmastery, mnohem méně trafiku jim posílat a úplně jinak pracovat s různýma testama v rámci SERPu. Sví nám o tom můžou říct třeba naši slovenští kolegové, u kterých Google v posledních týdnech testuje v SERPu. Nikdo vlastně neví co, ale všechny pozice tam lítají plus minus 60 skoro každý den. To, co by nás mělo děsit, jsou věci, které dovolují Google ponechat toho uživatele ve výsledcích vyhledávání. Tohle je z průzkumu pro americký trh, kde vlastně na této průzkum, myslím, SEM Rush nad asi 1 milionem dotazů, kdy, když se na to podíváte, jo, ono to tak jako nevypadá, jo, ale když se na to podíváte, tak 11% výsledků vyhledávání obsahuje takzvaný featured snippet, to je taková ta nultá pozice. Jo, představte si, vždycky si představte tu situaci v České republice, že na každý desátý dotaz, který byste zadali, byste měli tu odpověď přímo v SERPu. Na každý desátý. Jo, představte si, že u každého téměř třetího byste měli takzvaný knowledge panel, což je takový to po straně, když prostě zadáte Jana Amos Komenský, tak vám vyjedou nějaké informace o něm a takovýhle. Opět rozšiřující informace, která vás vůbec nemusí jakoby víc na tu stránku. Představte si, že pouze u 2% výsledků vyhledávání byste neměli žádný rozšíření. A ty rozšíření výrazně ovlivňují chování uživatelů v těch výsledcích vyhledávání. 2% dotazů. No a teďka si budete říkat, ježišmarja, zase Amerika, zase tu někdo machruje s Amerikou, tyjo, a ta je před náma prostě 10 let. Tohle jsou data pro Itálii. Jo, featured snippety jsou na tom malinko hůř, na druhou stranu na knowledge panel je na tom mnohem líp a opět pouze 2% výsledků vyhledávání, které neobsahují žádný rozšíření. To samé Španělsko. Španělsko se dokonce dostává na 1,25%. To znamená, že musíte zadat nějakých 100 dotazů, abyste se dostali k jednomu jedinému, kde nebude aspoň nějaký rozšíření. To je šílený úplně. Ono to takhle až tak děsivě nezní, hlavně proto, že my v České republice takovouhle situaci jako úplně nemáme. Jo, nás to až tak jako nezlobí. A co jsem si třeba dělal naposledy průzkum, tak my máme featured snippetů něco kolem 4%, ale těch SERPů, kde nejsou žádný vlastně features, tak máme jako mnohonásobně víc, přibližně 10x tolik. Jo. Takže nás to až tolik jako netankuje, protože tady Google zatím tolik tlačit nemůže. Ale když se podíváte na to, jak vlastně vypadá, to je konkrétně průzkum od Jumpshotu, který má Clickstream Data, který zkoumal, jak se vlastně ty lidi chovají v těch výsledcích vyhledávání. To je konkrétně teda data z Ameriky, kde už těch rozšíření mají hodně. A když se na to podíváte, tak nějaký 4% kliků jdou do placených výsledků vyhledávání. Necelý, dobře. 65% lidí stále kliká na organic, to je prosím desktop. A 34% lidí neklikne vůbec nikam. Prostě mu stačí víceméně to, co mu ten Google vrátil přímo ve výsledcích vyhledávání. To je třetina lidí. Jasně, některý z nich budou jenom o tom, že tam třeba nenalezli ten výsledek, nebo že se na to vyprdli, nebo cokoliv jiného, jo. Ale furt třetina lidí. Na mobilu. Je to úplně jiný. Na mobilu jsou 3% opět do placeného, 38% nebo 39% do organiku a 61% no-click searches. To znamená, 61% lidí na mobilu přijde do výsledku vyhledávání a už nepřechází na žádné stránky. Víceméně neodchází od toho Google, protože mu stačí to, co mu Google nabídne. Tohle samo o sobě bez srovnání by ještě furt nebylo tak děsivý, kdyby jsme neměli historický data. Tohle jsou data za mobil ve srovnání roku 2016 s rokem 2018, co se týká takzvaných no-click searches, to znamená, ty lidi přišli, na nic neklikli, byli spokojeni s tím, co jim Google vrátil a vypadli. To je nárůst 20%. 20% lidí. Každý pátý člověk, který by vám mohl přijít jakoby z těch výsledků vyhledávání, v tomhle případě zůstává přímo na Google. Tohle už je za mě třeba sakra děsivý. Jenom taková zajímavost, ano? To je mobil. Tohle je mobil. Jenom taková zajímavost, na každý jeden placený proklik připadá asi 15 organických kliků na desktopu a 8 vyhledávání bez jakéhokoliv kliku. 8 lidí, kteří jsou spokojení s tím, co tam prostě najdou.
A druhá zajímavost, 20% dotazů, mimochodem to ukazuje, jak je jazyk bohatý. 20% dotazů, který se hledají na Google, se nikdy předtím nehledalo. Nikdy. Druhou věcí, kterou já se malinko bojím u Google, je konsolidace malého biznisu. U nás to není až tak vnímaný téma, ale co se týká prostě těch menších biznisů a už vůbec těch lokálních, tak Google se to snaží všechno stáhnout prostě pod sebe, na jeho stranu. Co to znamená? Když se podíváte na Google My Business, já nevím, kdo tady všechno má Google My Business, jo? Google My Business vám dovoluje fungovat s tou firmou jako celkem, jak na úrovni takzvaného local packu, to znamená ve výsledcích vyhledávání, tak na úrovni informování uživatelů o tom, jaký tam jsou nový příspěvky. Vlastně vás vůbec nepotřebuje pouštět mimo ten Google. A teď to ještě v Americe zavrcholil tím, že spustil takzvaný Google My Business Websites. Google My Business website jsou takový jenom, že si jednoduše naklikáte pro ten svůj business nějaký informace prostě o tom, kdy otvíráte, jak fungujete a tak dále. Ono se vám to automaticky synchronizuje s těma Google příspěvkama, takže už jste úplně naprosto jako uvázaný k tomu Google. A Google vás nechá zdarma založit si web, který mimochodem, a to mě děsí asi nejvíc, já jsem si to v tom vyzkoušel, asi za 5 minut jsem si udělal poměrně jako fakt pěknou webovou stránku pro malý business. Jo, to je jako druhá věc, který bych se malinko bál, protože ta konsolidace toho malého biznisu prostě u Google je jako určitě plán do budoucna a on má dokonce nějaký, já jsem slyšel, že mají motto, něco, že jako, že Google má být home pro malý biznis, jako Google, že má být domov pro malý biznis nebo něco takového, to je jako jejich směr. Třetí věc, který jsem se poměrně lekl, ono je to teďka pár měsíců. Já nevím, jestli je tady někdo z ty internety, lupy, něčeho takového, jo, ale pokud posíláte svůj obsah do Google News, jo, Google News asi všichni znají, takový ty novinky, zpravodaj a podobně. Tak Google News před asi 3 měsícema, necelejma, v robots.txt měl tohle. Celkem logicky, protože do Google News se pro každý váš článek vytváří separé URL, na který je ten článek, nebo respektive nějaký výňatek z něj, a je blbost, aby ten vyhledávač to procházel, indexoval a kradl vám víceméně návštěvnost, protože mu posíláte data do Google News. Tohle se stalo asi před 2 měsícema. Google nechal indexovat celý Google News. Tato se týká i České republiky, jo. On o tom nikde neinformoval, nikdo o tom pořádně nikde ne, to oni jenom změnili pár řádků v robots.txt a aktuálně kanibalizují úplně obrovské množství návštěvností, která může chodit na weby. Aktuálně má Google News indexovaných asi 180 milionů stránek, jo. Těch 180 milionů stránek, ani jeden z nich není jejich článek. To je všechno článek, který nakradli někde z těch webů, který posílají data do Google News. Jo, to je jenom ukázka. Babiš. Já si myslím, že tohle to jsou třeba důvody, proč opravdu je potřeba se trošičku Google bát. Jo, ještě na konci to budu popisovat líp, ale pojďme přejít dál. Já jsem si tu udělal poslední část, která si myslím, že vás bude zajímat nejvíc, a to jsou takzvaný ranking factors. Já už jsem to schválně dal jakoby do uvozovek, protože v dnešní době už víceméně nic jako přímý, jak to říct v češtině, faktory pro řazení výsledků, vyhledávání, fuj, nemáme nějaký kratší název, tyjo. To jsou faktory pro hodnocení výsledků. Faktory, dobře, já budu používat faktory pro hodnocení výsledků. V dnešní době už na úrovni Google víceméně nic takového nefunguje. Už nejsme opravdu v té době, kdyby jsme mohli odhadovat váhu něčeho konkrétního. Jeden z těch důvodů je proto, že pro každý ten trh, a třeba co já jsem zjišťoval, tak i pro každou tu každý ten dotaz, který vlastně do toho vyhledávače jde, jsou ty pravidla úplně jiný. Vy můžete přijít k dotazu cestování a můžete přijít k dotazu SEO a zjistíte, že Google u obou dvou dotazů tlačí na úplně jiné věci. U jednoho může tlačit na to, aby ten obsah tam byl velmi často aktualizovaný. U druhého může mnohem víc tlačit na autoritu. U třetího bude mnohem víc tlačit na komplexitu. To znamená to, aby ten článek byl dlouhý, aby nějak fungoval. Už nikde nemůžete říct, co je důležitý. A co je důležitější, nemůže přijít SEO konzultant a říct vám, hele, když přidáte odkazy do článku, tak ono vám to strašně pomůže, nám to někde fungovalo. To, že to někde fungovalo, už dneska prostě neplatí, protože v jiném trhu to může fungovat naprosto jinak. Tohle to jsou třeba příklady toho, co našli jako nejbližší korelace vlastně toho, co v rámci travel fungovalo. Jo, v jiném trhu to může být úplně jinak. Já si k tomu většinou dělám takovouhle tabulku. Když chci napsat třeba nějaký článek prostě o, já nevím, co je to SEO, nebo něco podobného, tak si projdu prvních nějakých 10, 20, 30 výsledků vyhledávání a podívám se u nich na nějaký základní faktory, které si myslím, že by pro ten Google mohly být rozlišitelný. To znamená, jestli na té stránce je někde veřejně uvedený autor, jestli mají ponechaný komentáře, citace, kdy byl naposledy aktualizovaný, jestli tam jsou nějaký videa, obrázky, cokoliv jiného.
tohle, když si uděláte pro nějaký dotaz, tak zjistíte, že u různých dotazů ten Google tlačí na různé věci. To znamená, u některých dotazů bude super důležitý, aby ten článek byl podepsaný nějakým autorem s jeho informacemi. U některých dotazů bude super důležitý, aby byl aktualizovaný ten obsah, protože někde on ví, že je potřeba ten aktualizovaný obsah prostě mít. Jinak, kdo chcete, nemusíte si to fotit, kdo chcete, klidně mi napište, já vám pak pošlu tu tabulku, to asi není problém. Ale to je pracovní verze, já jsem to nechtěl dávat úplně hned ven. Druhá věc, to, kam Google do budoucna směřuje veškerý hodnotící signál, já už nevím, jak jsme to říkali, to krátké slovo, prostě ty ranking factors, tak jsou uživatelské metriky. Google se čím dál líp učí vlastně to chování, odhadovat chování uživatele v návaznosti právě na nějaký výsledek vyhledávání. Asi nejpoužívanější uživatelskou metrikou, kterou si myslím, že všichni znáte, je klasický CTR-ko. Kliká se víc na druhý výsledek vyhledávání, než na ten první výsledek vyhledávání, tak ho zkusím přehodit a uvidím, jestli to bude fungovat líp nebo ne. Jo, velmi, velmi, velmi zjednodušeně. Tou druhou, už malinko méně známou metrikou, je takzvaný dwell time. Ruku nahoru, kdo více dwell time. Jo, tak já to tu jenom zopakuju. Dwell time je metrika, která určuje, za jak dlouho od té doby, co jste přešli z výsledku vyhledávání na nějaký výsledek, jste znova hledali. No, nebo jste se vrátili jakoby zpátky do výsledku vyhledávání. Ten dwell time není vůbec o tom, jak dlouhý ten čas byl mezi těma přechodama, ale je primárně o tom, jaký je následný chování toho uživatele. To znamená, pokud vy přejdete na nějaký výsledek vyhledávání, vrátíte se zpátky a kliknete na jiný, tak jste s tím prvním asi byli nespokojený a jsou to víceméně minusový body proto první, na co víceméně ten uživatel kliknul. Pokud se vrátíte zpátky do vyhledávání a třeba zahledáte něco rozšiřujícího, tak jste tam už tu informaci dostali, jenom se potřebujete dozvědět ještě něco jiného, co třeba v tom webu není. Jo, to je naopak pozitivní signál. Nejde tam vyloženě o ten čas, to je mimochodem velký omyl. Nejde o ten čas, za jak dlouho se ten uživatel vrátí, ale primárně o to, jak se chová potom v těch výsledcích vyhledávání, protože to určuje, jestli s váma byl spokojený nebo ne. Já jsem se na to rozhodl, že bychom mohli udělat takovej jako testík. Na dotaz Affiliate jsem zjistil, že Affiliate konference CZ se nachází na 6. stránce. Je nějaká, myslím, 55., 54., každý to asi uvidí malinko jinak. Pojďme udělat takovej souhrnej uživatelský test. Nikdo na to, prosím vás, neklikejte teďka, ale až všichni vypadneme z té místnosti, budeme každý na různý IPině, tak zkusme během dneška se podívat na ten dotaz Affiliate, zaskrolovat do té 6. stránky a klikněte na tu Affiliate konference stránku a zůstaňte na ní. Už se z ní, prosím vás, nevracejte zpátky, hlavně do těch výsledků vyhledávání. Jo, ale je nás tady poměrně dost. Já si myslím, že to můžeme vyzkoušet, jako uděláme takový veřejný test, co to s tím vlastně udělá. Jo, máme dohodu. V průběhu dne, až budete někde na nějaký kavárenský IP nebo na hotspotu nebo na něčem takovým, tak na to prostě zkuste kliknout. Affiliate dotaz, někde cirka na 6. stránce by měla být Affiliate konference a schválně zítra zkoukneme, jak na tom Affiliate konference je na tenhle ten dotaz. Kdo to chce ještě mnohem víc vylepšit, najděte na ten dotaz Affiliate nějakého konkurenta Affiliate konference, přejděte na něj, rychle se vraťte a pak jděte na Affiliate konference. Další věc, pozor na je takzvaný user intent. Většina lidí, když chce být vidět na dotaz SEO, tak to bere jako ježišmarja, já budu psát článek o SEO. Ale vůbec nepřemýšlí nad tím, co vlastně vedlo toho uživatele k hledání takovýhleho dotazu. User intent znamená, že byste se měli zamyslet nad tím, jaký typ lidí hledá ten dotaz. Já když zadám dotaz SEO, tak nemusím být člověk, který chce vědět, co je SEO. Můžu být člověk, který chce služby SEO. Můžu být SEO specialista, který hledá svoje konkurenty. Může být x dalších intentů, který já můžu pokrýt těma výsledkama vyhledávání. A tenhle ten intent se vztahuje především k těm dvou algoritmům, které jsou hrozně neznámý a přitom hrozně důležitý. Zkrátky jsou QDD a QDF. QDD znamená Query Deserves Diversity. Ty, já jsem to doma trénoval, to řeknu poprvé. A Query Deserves Freshness. Ten první algoritmus se stará o to, že když máte výsledky vyhledávání a ten vyhledávač na základě chování uživatelů ví, že ten člověk třeba, který hledal SEO, tak nechce hledat jenom prostě jako definici, co je SEO, nebo naopak nechce hledat samý SEO služby, což jsou ty weby, které jsou mezi prvníma pozicema, ale chce v některých případech třeba i vědět, co je to SEO. Tak ten QDD se stará o to, že ačkoliv by se třeba mezi těch prvních 10 výsledků vyhledávání nějaký článek nedostal, tak on ho tam dosype jenom proto, aby pokryl ten uživatelský záměr, který zatím může být. To znamená, v případě, to jsou přesně takový ty případy, kdy vy řeknete, ty brďo, jak se můžete ten web dostat na čtvrtou pozici, když nemá žádný odkaz a hrozný obsah. Ale ono to je často tím, že on pokrývá jakoby jiný intent, asi jiný jakoby zájem toho uživatele, který zatím prostě byl.
To dělá to QDD. QDD se stará o to, aby se komplexně zodpověděl uživateli dotaz, i přesto, že autoritativně tam třeba ta stránka nezapadá. No a ten QDF, ten funguje z jiné strany, ten se dívá na ten dotaz, dívá se na chování uživatelů a určuje, jak důležitý je, aby ten obsah, který se zobrazuje těm uživatelům, byl takzvaně fresh, to znamená, aby byl často aktualizovaný, nebo případně, aby se do výsledku vyhledávání dostali takzvaný Google News, to znamená takový ty zprávy a podobně. Když už jsme u těch zkratek, zůstaňme u nich. Eat a email. Zkratka email, nevím, jak se to řeknu úplně v češtině, je zkratka pro Your Money, Your Life, která označuje jenom určitý typ webových stránek, který když uživatel čte, když je nějakým způsobem konzumuje, tak můžou nějakým způsobem ovlivnit buď jeho zdraví, nebo jeho finance, nebo něco podobného. Ty stránky, které spadají do toho email, jsou hodně existenčně závislí na tom, aby splňovali všechny podmínky, které jsou v tom EAT. Vím, že to zní hrozně, ty zkratky, jo, ale email je závislý na EAT. EAT je důležitý pro všechny weby, ale obzvláště pro email. Jo, to je asi zjednodušeně tak, jak to je. No a ten EAT je zkratka pro expertise, authority a trust. To znamená, je to důraz na to, aby ten obsah byl z pohledu expertízy v pohodě, to znamená, aby byl dostatečně odborný, aby byl dostatečně autoritativní a aby byl dostatečně důvěryhodný. Já všichni slyším mluvit o tom, jako že jako všichni vědí, co je to ten EAT a email, ale nikdo neví moc, jak na to reagovat. Tak já jsem zkusil sepsat pár věcí, které můžete na svém webu dělat, abyste tomu EAT šli naproti, abyste splňovali ty podmínky, které ten vyhledávač chce. Důležitá věc, ten EAT, jak jsem říkal, je sice existenčně důležitý pro ten email a kvůli tomu i ten medic update byl tak silný teďka, protože vlastně ty weby, které nesplňovaly ten EAT, tak šly do kopru. Ale ten EAT obecně je důležitý pro celý internet. Pro některý trhy míň, pro některý víc, ale ty věci, které v tom jsou zahrnutý, vám můžou vždycky aspoň trošku třeba pomoct. Co se týká toho E, expertíza. Jak odborný je obsah, který píšete? Vyhledávače používají tzv. TF-IDF, nebudu asi vysvětlovat víc. Jde o to, že ten vyhledávač ví, jak moc odborně píšete. Ví, kolik těch výrazů, který používáte ve svém obsahu, se nepoužívá téměř nikde jinde na internetu. To znamená, má představu o tom, jak odborný ten obsah je. A pak je otázka, jestli ten obsah má být odborný, anebo má být pro lajky. To už je druhá věc. Druhá věc, jestli je viditelný autor obsahu a podrobnosti o něm. Tohle je strašně důležitý. Hromada webů, který na tom medic updateu právě spadly nejenom, já teda budu ukazovat ještě jednu možná důležitější věc, ale jedna z věcí, na který padaly, je to, že nebyl vidět autor obsahu. Nikde prostě neměli uvedený, kdo to napsal, ani kontakt na něj, ani podrobnosti o něm. Nejlepší věc, co můžete udělat, strčte ho do divu, který má buď ID nebo třídu autor, ať je to dobře rozlišitelný, nasaďte tam strukturovaný data, označte mu dobře toho autora, ať s ním může pracovat a navázat si ho jako entitu. Druhá věc, autority, tam je to celkem jednoduchý, jak autoritativní web je, ze kterého vlastně píšete a jestli je obsah podložen důvěryhodnými zdroji. V případě, že píšete nějaký odborný obsah, tak vám může hrozně moc pomoct, když najdete externí zdroje, kterýma podložíte svoje tvrzení. Je to úplně stejný, jako když píšete prostě diplomku. Diplomku vám nevezmou bez toho, abyste tam ty externí zdroje měli. Pokud píšete něco odborného, vyhledávač vám nemezne ten obsah bez externích zdrojů. A třetí věc je ta trust. Jednou z věcí je, jestli chráníte svoje uživatele, to znamená, jestli jedete aktuálně HTTPS, obecně jakýkoliv bezpečnostní problémy, které jsou rozlišitelné pro ty vyhledavače, by v tomto mohly být problém. Třeba když máte web s lékama a jako napadne vám ho nějaký malware, tak to asi není jako úplně dobrá známka. Tohle je prosím vás úplně ultra důležitý hlavně pro affiliate weby. Jestli je někde na webu forma kontaktu vlastníka a údaje o něm. Vyhledávač je schopný najít stránku jako kontakt, jako about, jako cokoliv jiného. A pokud takovouhle stránku nenajde, a pokud na tom webu nenajde nějaký ičo, nějaký název firmy, která za ním stojí, nějaký kontakt na toho vlastníka, tak tohle je podle mě věc, na který nejvíc spadaly český affiliate weby. Neměli tu možnost kontaktovat, neměli tu možnost zjistit si informace o tom, kde je vlastník. Já vím, že z pohledu toho afilu je asi hezčí, když vás radši nikdo kontaktovat jako nebude, jo. Ale bohužel, pokud se bavíme o tom Your Money, Your Life, tak tam ten kontakt jako naprosto musíte mít. No a poslední věc, v určitých případech, jestli je ten obsah aktuální. Já už přetahuju, že jo? Jo. Dalším ranking faktorem, o kterým se moc jako nemluví, je brand. Obecně se říká, že brand je budoucnost, co se týká takzvaných faktorů pro hodnocení výsledku vyhledávání.
Reálně je to brand ve spojení s nějakým téma. To, co vyhledávač dokáže, je zachytit, že lidi třeba hledají Marketing Miner analýza klíčových slov, nebo Marketing Miner SEO audit, nebo něco podobného. Pokud někdo hledá takovýhle dotaz, a pokud jich je třeba víc, tak mě v souvislosti s tímhle můžou úplně strašně moc pomoct i na samotný dotaz analýza klíčových slov nebo SEO audit. Už to, že si lidi spojují můj brand s daným téma, tak v případě, že vyhledávač je schopný namapovat si k tomu brandu webovou stránku, k čemu už mu můžete hodně pomoct právě strukturovanýma datama, tak v tu chvíli, kdy on tuhle tu vazbu zná, tak vám může přihodit hodně, hodně, hodně plusových bodů v případě, že lidi si spojují váš brand s tím daným téma. Povinně všichni po této přestávce zkuste zahledat Marketing Miner analýza klíčových slov. A ještě, to já už opravdu končím, promiň, Ryško. Ještě jedním jakoby z ranking factors jsou takzvaný Chrome User Experience Reports. Mně se líbilo, že dřív tady byla taková hrozně zajímavá diskuze, jako především na českém poli, jako jestli náhodou Google nepoužívá data z Google Analytics k tomu, aby jako vyhodnocoval výsledky vyhledávání. Pane bože, teď on má Chrome, proč by potřeboval Analytics našet, jo? On ty data prostě má. Chrome User Experience Reports jsou oficiálně potvrzený faktor pro řazení výsledků vyhledávání. Do těch Chrome User Experience Reports se dostávají data z různých prohlížečů o tom, jak rychle se jim načítaly různé stránky. To znamená, on si dlouhodobě ukládá zkušenosti uživatelů, tohle je pak třeba vizualizace toho, jaký mají zkušenosti uživatelé Marketing Mineru s mým webem, a ukládá si o nich informaci, jestli ta zkušenost byla dobrá, ta stránka se načetla třeba do jedné vteřiny, to je ta zelená, to jsou ty, kterým se jako víceméně na jejich připojení načetla ta stránka do jedné vteřiny, jestli byla střední ta zkušenost nebo hrozná nějaká. Jo, a jenom z těch dat oni vlastně určují, jaká je uživatelská zkušenost s tím webem, dejme tomu prostě, jaká je rychlost načtení nebo cokoliv jiného, a tahají si to jako jeden z faktorů pro řazení výsledku vyhledávání. Kdokoliv chce, si může udělat podobný report, ať už pro svůj web nebo pro cizí web. Buď to se musíte naučit z BigQuery, anebo si tady pak, já budu tu prezentaci sdílet určitě, nebo se pak podívejte tady na tu URL a můžete si vytvořit takovýhle dashboard i sami pro svůj vlastní web nebo pro svoji konkurenci. Jednoduchý benchmarking. Je potřeba AB testovat. Jak jsem říkal na začátku, pro každý trh jsou úplně jiný faktory, nebo jinak důležitý různý faktory pro řazení výsledků vyhledávání. Proto AB testování je asi nejlepší zvolit několik kontrolních variant a k tomu jednu testovací variantu. Na té testovací něco změnit, ty kontrolní nechat a po nějaký době změřit, jaký dopad to na tu testovací variantu mělo nebo nemělo. Prosím vás, ty kontrolní varianty by měly být minimálně dvě, ideálně třeba 4-5, abyste měli opravdu jistotu, že to, co se děje, má vztah k tomu, co vy jste změnili. Co byste mohli testovat? Já jsem vám tady udělal jenom pár příkladů, abyste měli lepší představu, protože ono se hrozně mluví o AB testování, ale nikdo už nemluví o tom, co AB testovat. Jednou z věcí je třeba počet produktů ve výpisu kategorie. My jsme toto dělali v Heurece. Prostě jsme vzali notebooky.heureka.cz a tam jsme na výstup jakoby všech filtrů celý té kategorie jsme prostě dali, že se bude zobrazovat ne 20, ale 30 produktů. A pak jsme vzali 4 testovací kategorie, to byly nějaký, myslím, PC, mobily a ještě pár jako dalších. A testovali jsme, co to udělá. Jestli ta změna povede k vyšší návštěvnosti té dané subdomény. A pokud ano, tak něco takového můžeme implementovat na celý web a pomoct si. Nikdy dopředu nevíte, jestli takováhle změna, i kdyby to mělo být třeba přidání obsahu, i kdyby to měly být externí zdroje, cokoliv jiného, nikdy nevíte dopředu, co to udělá. Vždycky je dobrý si to otestovat. Teda pokud jde o velký web, pokud jde o manky, tak to klidně dávejte rovnou na první dobrou. Nebo změnu titulku. Jaký to mělo vliv na CTR, to můžu dostat teda z Search Console. Můžu zkusit přidat, odebrat nějaký obsah, mám tam třeba, můžu tam přidat nějaký generovaný obsah, nebo ho tam někde mám a je duplicitní, můžu ho zkusit odstranit, co to s tím udělá. Můžete přidat autora obsahu, ať zjistíte, jestli je autor ve vašem trhu důležitý, nebo nějaký externí odkazy na zdroje. Testujte, nevíte to prostě dopředu. Já jsem si tu připravil takový špek nakonec, protože mě přijde hrozně strašidelný a hrozně jako zajímavý. Google v roce 2013 si zaregistroval takzvaný Facial Recognition Response patent. Ten patent je víceméně o tom, že při hledání výsledku vyhledávání a přechodu na nějakou stránku, on si z Androidu vlastně snímá, jak se tváříte na ten výsledek vyhledávání a bere to jako odezvu. To znamená, že pokud někam přejdete,
Tak vlastně pokud jste třeba na Androidu, kde jako o tom asi nevíte, ale všichni máte defaultně zapnutý, že si může spustit tu kameru, kdy chce, tak on si může nasnímat, jak se vlastně tváříte na ten výsledek vyhledávání a podle toho mu přidělit nějakou hodnotu. Jo, představte si, že přijdete prostě na nějaký web a uděláte... Není to nic potvrzeného, jo? Není to nic, co by Google oficiálně odprezentoval, že používá. Asi by to ani nikdy neudělal, ale ten patent má a ta možnost tu je, vy to možná nevíte, ale všichni to máte povolený. Kdo by chtěl potom víc k tomu patentu, nebo přečíst si ten patent, nebo přečíst si jako jeho rozbor a co s tím vlastně všechno můžou dělat, tak to najdete na tý URL. Mimochodem do budoucna si myslím, že je super, že s tím... Víte, jak jsme říkali to s tím affiliate, ať jdete prosím vás na tu šestou stránku a tam najdete tu affiliate konferenci. Tak měníme trošičku zadání, jo? Jděte do té kavárny, dejte si tam affiliate, najděte tu konkurenci affiliatekonference.cz, klikněte na ní, udělejte... Vraťte se zpátky do výsledku vyhledávání, přejděte na affiliate konferenci a udělejte... Je to prosím vás všechno v rámci testu, zkuste to dodržet, jo? Tohle připomínáme teorie, není to oficiálně potvrzené, že to reálně používá, ale docela by mi dávalo smysl, že když už ty data má a když vás může snímat kdykoliv chce, tak aby něco takového používal. Co si primárně odnes z toho, co jsem vám tady vůbec dneska říkal? Jednou věcí je, že byste se měli zaměřovat na uživatelský zážitek. Je to malinko kliše, ale Google do budoucna prostě ty uživatelské metriky pro něj budou mít obrovskou hodnotu a on prostě půjde směrem, kdy se bude čím dál líp učit, jestli pro toho vyhledávajícího člověka je prostě ten výsledek vyhledávání dobrý a nebo ne. A myslím si, že tahle věc bude hrozně sílit. Teď nějakou už sílu má, z toho, co jsem tady popisoval, časem si myslím, že to bude ještě jako mnohem horší. Jděte technologiím naproti. Já jsem tu malinko strašil s Googlem, jak nám krade návštěvnost, jak já nevím, co všechno dělá. Prozatím je ta situace taková, že stále nám ten vyhledávač dává mnohem víc, jako násobně víc hodnoty, než nám vlastně krade. Jo, je to si myslím, furt pozitivní a furt by se mělo jít jakoby naproti. Tak když přijde něco novýho, prostě, tak byste tomu podle mě stále měli jít naproti. Stále nemá cenu Google bojkotovat. Co je důležitý, buďme v Česku rádi, prosím vás, za seznam. Já vím, že ho všichni hrozně rádi hejtují, jak je to hrozný a něco všechno, ale buďme rádi, že v Česku ten seznam prostě máme a že tu máme tu sortu lidí, která ho používá, což my asi moc nejsme. Pokud vám za poslední 2 roky nevzrostl organik na Google aspoň o 7%, tak padáte. Já jsem to sem musel dát, ono se to tolik netýká obsahu, ale je to hrozně důležitý. Já vidím dnes a denně prostě, jak někdo přijde, my pro vás děláme SEO prostě 3 roky a za ty 3 roky furt rostete na Google o 4% a na seznamu padáte o 3%, to je proto, že je seznam blbej. Není, je to proto, že Google roste a seznam padá. Pokud prostě za poslední 2 roky nerostete aspoň o 7%, tak to znamená, že co se týká té viditelnosti, tak prostě padáte. A naopak, pokud na seznamu jste meziročně ob ty 2 roky na nule, tak rostete, super. SEO už nejsou výbuchy. Už nejde o to, že by prostě přišel obrovský boom, nějaká nová panda nebo něco takového. Google to prostě dělá krok za krokem, protože ví, že vůči tomu trhu je to mnohem efektivnější a že my zároveň do toho nebudeme tolik rejt, do toho, co víceméně bude dělat. Je na nás, kdo takhle třeba veřejně mluvíme, nebo kdo jako se o to hodně zajímáme, aby jsme tyhle ty malinký výbuchy, aby jsme ty malý kroky zachytávali a dávali nám o nich vědět, vám o nich vědět. A je na vás, abyste na ně nějakým způsobem reagovali, počítali s nimi a podle nich s těma stránkama pracovali. Pokud aspoň nějaká z těch věcí, které jsme tady dneska probírali, pro vás byla třeba úplně nová, pokud něco z toho zítra půjdete prostě hledat na Google a donutí vás to něco změnit na tom vašem webu, tak za mě, aspoň pro mě osobně, je tahle přednáška úspěch. Díky moc. My děkujeme. Já se asi jako teda první zeptám, jestli v publiku má někdo nějaký dotaz rovnou. Já jenom řeknu k tomu jenom, že těch věcí na probrání z toho, co tam bylo, je poměrně hodně a to hrozně rád s lidma probírám, takže budu já, když někdo tady odchytíte a budem si o tom moc trošku pokecat třeba u kafe, když už to nechcete řešit třeba veřejně. Mám tady ale 2 dotazy se slajdou. První, jak to, že by reklamy v SERPu měly jen 3% CTR, co to bylo za keywords?
Dělal jste nad vzorkem 1 milionu jde o ty poměry klikání na ty reklamy versus organic versus no click searches. To nejsou data, které by byly stavěny nad určitýma keywords, to jsou data, které jsou stavěny nad clickstream datama. To znamená, vy o tom třeba nevíte, ale takový jako společnosti, jako třeba nejmenované antiviry a podobně, tak o vás prodávají data, protože ten antivirus máte zdarma. Ty data jsou i o tom, jak se vlastně chováte třeba ve výsledcích vyhledávání. A Jumpshot vlastně dělá to, že ty data kolektuje a pak je prodává dál. Ten výzkum je nad těma datama a týká se všech dotazů. Ty 4%, ono by to reálně bylo, si myslím, o dost víc, ty 4% jsou nad celkovým vzorkem. Jenomže když se nad tím zamyslíte, tak třeba u, já nevím, 60% výsledků vyhledávání nebudete mít vůbec žádný reklamy. Což hodně zkresluje samozřejmě toto číslo. Toto jsou obecní data o tom, jak moc se kliká ve výsledcích vyhledávání na jednotlivý typy. Když by se vzali třeba jenom dotazy, kde se vždycky zobrazila ta reklama, tak by to procento si myslím, že bylo klidně trojnásobný, něco takového, jo. Ale tady se bavíme nad celým tím vzorkem, kde jako hromada těch dotazů žádný reklamy prostě mít nebude. Super, děkuji. A ještě jeden, jestli máte nějaký data, vlastně kolik lidí pravidelně používá ten voice search? Google tyhle data. Google uveřejňuje studie o tom, kolik lidí vlastně voice search používá. Já bych vám tady ty data velmi rád řekl, ale radši vám je neřeknu, protože podle mě to, co Google publikuje, jsou úplný pitomosti. A podle mě to publikuje z důvodu, hrozně to jakoby nadsazuje. Nadsazuje to z důvodu, že ví, že pokud chce jakoby s tím a tím uspět do budoucna, tak potřebuje, aby ty weby byly připravený na ten voice search a potřebuje, aby mu tam prostě zaznačovali tu část jakoby obsahu, kterou má číst. Potřebuje pro něm, aby ty weby strukturovaly ten obsah tak, aby se dostal do feature snippetů a další věci. To si myslím, že je i důvod, proč Google hodně ty čísla nadsazuje. Aktuálně. Dobře, já bych byl trošku konkrétnější. Google aktuálně říká, že v Americe to dělá podíl nějakých 20% hledání, které v Google jsou. Jo, reálně si myslím, že je to někde úplně jinde, ale je to jenom čistě jako domněnka. Jo, ono obecně, hromada věcí, které Google říká, tak reálně nejsou, ale říká je tak proto, že někam ten trh chce jako směrovat, nebo něco jim chce říct. Jasně, že do svý příručky pro to, jaký odkazy jsou povolený, dá úplně všechno jako zakázaný, víceméně včetně afil odkazů, včetně toho, že to někdo napíše pomalu jako dobrovolně, protože prostě počítá s tím, že ty lidi, když to přešlo, tak se toho leknou a nebudou to dělat, to je jako celý.